Ahoj všichni, já jsem Milenka a vítám vás u svého dalšího videa. Ti, co mě sledují na Instagramu, už ví, že jsem před nějakou dobou sdílela ve story svůj první skicák, který hodlám dokončit. Jelikož jste se ptali na celkem hodně otázek, tak mě napadlo to zhrnout do videa a natočit vám video, jak začít se skicákem, s tím, že bychom si mohli třeba jednou měsíčně vydat skicovací čtvrtky, kdybych skicovala podle vašeho, tedy Instagramového zadání, s tím, že by se mi klidně mohli zvolit i techniku. Jako první tady máme správný výběr skicáku. Já jsem vybrala skicák Strathmore se šedými listy, protože miluji highlightování bílou pastelkou, ale na druhou stranu zbožňuji olejmalbu a tento skicák snese obojí. Co se týče velikosti, tak já jsem si zvolila rozměr A4, protože neplánuju skicák sebou nikdy nosit, ale pokud ho chcete někdy nosit, tak zvažte velikost. Buď mít jeden větší a jeden menší, nebo jeden střední. Z vlastní zkušenosti vím, že čím více skicáku máte, tím hůře plníte. Já mám například ještě jeden skicák o velikosti menší A5 značky Moleskine, který je perfektní na akvarel, takže pokud zvažujete akvarel a chcete mít kvalitnější papír, tak se rozhodně koukněte po tomto. Například ani značka Strathmore není zrovna nejlevnější, ale tam platíte za ten papír, který je opravdu úžasný i na pastelky. A teď se teda vrhneme na to malování. První obrázek ve skicáku je vždycky asi ten nejtěžší. Člověk je pod tlakem, protože je to to první, co každý uvidí, když otevřete svůj skicák. Takže se pořádně nadechněte a vydechněte. Skicák je o tom, abyste viděli svůj pokrok, jak se zlepšujete, abyste ho nosili vždycky při sobě a kreslili si vše, co vás napadne, co zrovna v tu chvíli uvidíte a bude vás inspirovat. Takže je fajn si na první stranu nakreslit třeba něco, co vás vystihuje, nebo to, co máte nejradši, a použijte techniku, se kterou nejradši tvoříte. Asi nikoho neudivuje, co jsem si vybrala já, ale rozhodla jsem se tam namalovat sněžnou krajinku, protože to je to, co mám nejradši. Všechny mé obrazy na začátku, když jsem začala malovat, byly právě jenom sněžné krajinky a mám k tomu takový větší vztah, to je možná tím, že jsem narozená v prosinci. Schválně napište do komentářů, jestli i někdo z vás je spojený s tím, jak by ve kterém měsíci se narodil, tak třeba v tom počasí, které bývalo. A jinak samozřejmě jako techniku jsem zvolila olejomalbu. Jelikož tvořím hodně velké obrazy a někdy už zapomínám se jen tak čmrdlat minimalby, které vlastně ani nic neznamenají, nebo se dělat mini návrhy na obrazy. Takže v mém skicáku asi hlavně uvidíte olejomalbu, ale chtěla bych zde zase zařadit i pastelky, uhel, tušku nebo tuš a další techniky však potom budete vybírat vy. A to by bylo tedy všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte lajkovat, komentovat, případně dejte odběr, pokud ještě zde nemáte, protože tím podporujete můj kanál, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a pokud budete něco tvořit na základě třeba mých videí, tak mě rozhodně nezapomeňte označit třeba na Instagramu, protože se moc ráda podívám na vaše práce. A my se teda uvidíme zase příště, mějte se krásně, ahoj!